Takže dámy a pánové, sešli jsme se tady v Bohunicích, v sídle našeho fotbalového klubu TSC Tatran Bohunice při slavnostním otevírání našich nově zrekonstruovaných šaten a kompletně celého zázemí. Jsme za to strašně rádi, že se tady ta práce odvedla v takovém rozsahu, protože jednak jsme psali nějakou historii náš klub a budeme, a věřím tomu, že už píšeme novodobou historii právě od 1. 1. roku 2021, která je především zaměřená na to, aby jsme náš klub posunuli tam, kam si všichni přejeme, zkvalitnili služby pro naše nejmladší, naši mládež, všechno se posouvalo na úroveň, kterou si náš klub a té Tatran Bohunice určitě zaslouží, protože dlouhodobě se náš klub nacházel v krajských soutěžích, v divizních soutěžích a vychoval zde několik talentovaných fotbalistů, kteří ať běhali nebo současně ještě běhají na prvoligových trávnicích, a my chceme touto cestou se vydat, a proto jsme skutečně rádi, že se nám povedlo naše zázemí zrekonstruovat dneska na takovou úroveň, kterou si zaslouží náš klub, a myslíme si, že je to na té nejvyšší možné úrovni. Za to samozřejmě jsme především rádi, že tohle to tady máme díky magistrátu města Brna, který poskytl obrovskou dotaci ve výši 880 tisíc na zrekonstruování kompletně celého zázemí. Samozřejmě za podporu naší městské části Brno Bohunice, no a samozřejmě i díky našemu předsedovi panu Němcovi, který tady vlastně strávil celý svůj život a věnuje se rozvoji tohoto našeho klubu. Takže bych chtěl tímto předat slovo právě zástupcům jak magistrátu města Brna, především prvnímu náměstkovi primátorky magistrátu města Brna panu Petrovi Vladíkovi, pak následně panu starostovi naší městské části panu Crhovi a následně našemu předsedovi panu Němcovi. Pane náměstku, máte slovo. Tak dámy a pánové, krásné dobré odpoledne. Já jsem moc rád, že se tady můžeme potkat. Brněnský fotbal není jenom zbrojovka. Je to sice náš nejviditelnější klub, teď ještě poměrně často viditelná je Vyšeň, ale bez toho, aniž by ty malí kluci od těch 5 let kopali těch zhruba ve 20 brněnských klubů a bez té práce trenérů, rodičů, pomocníků, bez toho, aniž by je brali do těch aut a vozili na ty zápasy, bez toho zázemí, který ten klub vytváří, bez té rodiny, tak by potom neměl kdo za tu zbrojovku hrát. To prostě je, takže já jsem moc rád za to, co tady na Tatranu prostě děláte, jak se věnujete mládeži, a tady vidím velký entuziasmus ten fotbal posunout na vyšší úroveň, což je super. Ať už zázemí hrací plochy, trávníků nebo umělé trávy, tak to zázemí vevnitř v budovách, tak je prostě strašně důležitý. Já jsem kdysi taky hrál fotbal, pak jsem kvůli vysoké škole to musel nechat při přechodu mezi dorostem a chlapama, to už se tak stává. A moc dobře vím, jaký je to, když vám teče ve sprše jenom studená voda, pořádně se kde nemáte převlíc, a když si kluci skáčou po hlavách, anebo když mají zázemí, který je důstojný, dobrý, baví je to. Ono jim to ty nohy nezlepší, ale pro tu radost a takový ten dobrý pocit z fotbalu je to hodně výrazný, takže já tady hlavně děkuju vám za to, co tady děláte, čemu se věnujete a tak dále. Děkujeme. Pan starosta. Tak 800 tisíc je malý peníz pro město Brno, ale Tatran z něho dělal velký výkon a z toho my v Bohunicích máme jistě radost. A mě těší, že fotbalový oddíl v Bohunicích má teď takový nějaký novou chuť do práce, novou chuť do života. A moc se těšíme na to, co z toho všechno bude. Děkujeme. Pan předseda. Já děkuji za slovo uznání a i chvály pro nás, pro Bohunice, co je. Je doopravdy magistrát města Brna, je pro nás strategický partner v těchto věcech, které se tady vybudovaly. A už jsem říkal předtím panu náměstkovi, že během 7 let jsme se dostali z magistrátu města Brna kolem 10 milionů. A to je rekonstrukce umělé plochy,
a další věci. Co se všechno tady rozlídnete, včetně tady těch kabin, jak řekl Luboš Kalouda, že to stálo 880 tisíc, okna, dveře, topení, podlahy, jako všechno, to máme, pane náměstku, za vaše peníze, jsme za toho vděční. No, doopravdy spolupráce s magistrátem města Brna i s naší radnicí, s panem starostem, takže to je fakt doopravdy na úrovni. Co se týče toho ostatního, to už solát byla, vždycky tak říkám, že už mám za chvilku na kahánku, za rok mám 70, tak jsem rád, že po mně tady tu štafetu, nebo po nás, a nechci za mě, abych byl nějaký Stalin. Takže Fanta Schneider plus Luboš Kalouda to přebírají. A snaží se a dělají dobře, a to začínáme právě, už jsem to jednou říkal, že se snažíme ten barák stavět od základu a ne od střechy, od té mládeže. A to prostě ti kluci umí, dělají a zhání na to peníze a i trenéry, kteří jsou tady, když to můžu říct, všichni placení. Dneska už u mládeže v Bohunici, což je to hlavní gro, jsou trenéři všichni placení. Že už to nedělají tatínci, ale už to dělají opravdu trenéři, kteří by to měli dělat. Takže jenom díky vám a pochvala teda magistrátu a pro nás, pro všechny, aby jsme se toho drželi, aby prostě ten projekt nám vyšel a vyšli nám, jak říkal Luba, nějací reprezentanti, kteří tady kdysi vycházeli. Nebo byli a ještě některý ten kluk, je to Vaněk třeba ve Zborovce a byl to reprezentant, tak ten ještě hrál. On za Polák už nehrál, to byl takový největší osobnost, která se v Bohunicích vychovávala dobře do mladších žáků, ale prošel tady. Přesně. Prošel. A říkám ještě jednou, děkuju tady těmto dvou klukům, že se to ujímají. Já už zezadu, tak jak říkám, politicky můžu. A tady ty kluci už jsou výkonní. A každou radou jim pomůžu a všechno. Takže ještě jednou vám děkuji a jsou rád, že Bohunice se dostávají tam, kam chcou. Tak já jsem jedině rád, že to vlastně se zvedá tady ten sport. Jsem hrozně rád, že jsem potkal pana Němce ve svém fotbalovém životě a jsem hrozně rád, že jsem skřížil zase ten svůj život s Lubošem Kaloudou, když my jsme spolu vyrůstali jako teenageři, tak jsme se potkali tady v tomhle věku a od léta jsme udělali kus práce, já za to děkuju Luboši, protože jeho energie je znát a dal tomu opravdu jiný spát. A vlastně se přidal k nám dvou a samozřejmě dalším klukům, co se tady o Bohunice starají. Takže za ten půl rok jsme udělali hrozně moc práce. Já doufám, že to půjde vidět nejenom tady v kabinách, že jsme udělali nový kabin, ale že to půjde vidět i na tom hřiště. Doufám, že se na to hřiště dostaneme co nejdřív, protože my potřebujeme, aby ty děti hrály, aby hráli i ti dospělí, aby jsme dokázali ty výsledky nejenom tady v přestavbě zázemí, ale hlavně na tom hřišti, protože ta radost toho fotbalu je hlavně na tom hřišti. Takže já děkuji všem za tu práci, děkuji vám, že nám pomáháte. Doufám, že tímto nekončíme a budeme budovat dál, aby jsme třeba mohli konkurovat dalším brněnským klubům. Děkuji. Takže já moc děkuji tobě a já bych to tak nějak stylově zakončil, protože jsi říkal, že nekončíme, tak asi se tady nescházíme náhodou dneska v den, kdy na večer budeme asi všichni fandit českému týmu, jinému, z jiného města, ale tomu, který nám všem ukazuje, že i v České republice se dá dělat fotbal nebo fotbalový klub na evropské úrovni a budíš toto takový začátek nové cesty i tady v městě Brně a věřím tomu, že proto všichni uděláme maximum, aby jsme to, co třeba zažívají v Praze, tak zažili i jednou i tady v Brně. Takže moc děkuji. Všichni můžete klidně. Je tak krásný na kupis, tak to musíte vyfotit. Tak na mě. Jasně, to tam paní fotografie je hezky vidět. Jo. Takže? Tak to stíháme. Marie, teď to můžeš točit. Děkujeme. Když se chtěl zeptat, my teďka žijeme ve velice těžké době, době covidu, tak jak vlastně vy prožíváte tuto dobu a co by se si přál, aby se v nejbližší době změnilo? Tak ta doba je pro každého starosty asi velmi složitá, ale když jste zástupce sportu, tak já bych si primárně přál, aby bylo možné začít sportovat, protože
sport a pohyb je cesta k tomu, jak zlepšit imunitu člověka a jak zlepšit odolnost vůči nemocem, a to je hrozně potřeba v dnešní době. A za vás, jako starosty městské části, se v Bohunicích vybudovalo několik nádherných sportovních zázemí, nejenom pro fotbal, házeno i další sporty. Jaký vlastně máte vy vztah ke sportu? Já jednoznačně pozitivní. Sportuji celý život od malička, hrával jsem dokonce na totálnu házenou, potom v pozdějším věku amatérský basketbal, fotbal, ping-pong, no a teď v tom seniorském věku už tak jenom volejbal a minigolf. A když půjdeme k našemu fotbalovému klubu, tak chodíte se dívat na zápasy, ať už třeba Ánsta nebo naší mládeže? No, já bych chodil strašně moc rád a chodil bych rád často, nicméně vyjde mě to jenom zřídka, takže zajdu si rád, ale nebývá to často. Od ledna letošního roku my jsme spustili nový projekt a začali jsme psát novodobou historii bohunického fotbalu. Tak jak to vlastně vnímáte? No, tak první kroky jsou jednoznačně pozitivní, no a když se bavíme o historii, tak bych si moc přál, aby až historici budou tohle období nebo tuhle etapu Tatranu nebo fotbalového Tatranu hodnotit, tak by to hodnotili pozitivně, ale první kroky jsou dobré. A naše plány jsou vlastně postaveny na budování práci s mládeží díky tomu, že se v našem týmu nebo vyvedení se objevil František Schneider, Luboš Kalda, Marek Seštík, to jsou bývalí prvoligoví hráči, kteří mají chuť předávat své zkušenosti našim mládežníkům. Myslíte si, že to je dobrá cesta? Každé dílo musí být postavené na dobrých základech a myslím si, že základy prostřednictvím těchto lidí jsou velmi dobré. Já si přeji, aby to dílo mohlo vyrůstat, aby z toho vyrostla jednou velká stavba, velké dílo. To taky doufám. A vy se minulý týden byl součástí a přítomem slavnostního otevření našeho nově zrekonstruovaného zázemí. A my i teďka nezahálíme a už připravujeme rekonstrukci nového trávníku, hybridního typu. A taky nově zastřešené tribuny. A samozřejmě nic z toho by se nestalo bez pomoci magistrátu města Brda a zejména naší domovské městské části, Brno Bohunic. A za což my vlastně děkujeme za tu vaši podporu, co do nás skládáte. A mě tak zajímá, plánujete pokračovat v tom i do budoucna takhle podporovat sport v Bohunicí? No samozřejmě, už jsem řekl, sport je cesta k tomu, abychom byli zdraví a cokoliv, co vznikne tady pro sport, ať pro organizovaný nebo neorganizovaný je dobře, takže já tomu budu fandit i nadále. A co byste popřál našemu fotbalovému oddílu této Bohunice do budoucna? Aby se ty plány, ty velké plány, které teď se rodí, tak aby se jednoznačně povedly, uskutečnily a aby Tatran Bohunice, nejenom ten fotbalový, ale i ten házenkářský, aby prostě vzkvétal. Nic lepšího si starosta přál nemůže. Pane starosto, děkuji moc za rozhovor.